co myslíme tím, když říkáme, že u nás není možné pachatele ekologických havárií dostatečným způsobem potrestat? Je to hlavně fakt, že u nás není možnost po nich vymáhat ekologickou újmu, kterou svými činy způsobili. Zákon o životním prostředí předpokládá, že pokud někdo kus přírody zničí, měl by jej uvést do původního stavu. To už ale v mnoha případech není možné. Proto je tam také možnost nahradit škodu v penězích. Od roku 1992, kdy tento zákon vznikl, ale nemáme prováděcí předpis, který by nám umožnil takovou újmu vypočítat. V sousedním Německu mají tzv. Hessenskou metodu, což je metodika, která přehledným způsobem umožní spočítat hodnotu ekosystému a biotopu. Takže pokud tam vznikne nějaká ekologická havárie nebo nějakým jiným způsobem je příroda poškozená, pachatel musí odvést peníze do speciálního fondu, ze kterého se buď financuje náhrada, nebo se tvoří jiné projekty v oblasti životního prostředí. Je samozřejmě složité spočítat hodnotu něčeho takového, jako je příroda v penězích. Pokud se o to ale vůbec nepokusíme, bude mít pro mnohé příroda hodnotu nulovou a podle toho se k ní budou chovat. Pokud vás tahle situace také trápí, přidejte se k nám, podepište petici a pomozte nám najít spravedlnost nejen pro Bečvu, ale i pro celou českou přírodu.